za... Výborně. No a tady mám Filipa Galečku. Filip Galečka, to je Hrubovrčan, šikovný, Filipe, že? Od ty zpíváš. Když jsem mluvčí, ale ty zpíváš. Neslyšíš, nebo já špatně asi artikuluju, od ty zpíváš. Já vím. Od pěti roků, teďka máš osm. No jak je to u vás v té rodině? Kdo zpívá? Mamka nebo taťka nebo dědeček? Jo. To bylo výborné. Tlačí Luťa k tomu, aby se to zpíval rychlou, ti dostaneš čokoládku, běž zpívat. Jestli ti dávou úplatky. Co je úplatek? No tak, co chceš zkusit se mnou? Zkuš nám, zkuš nám. Je, protože já mám šátek, víš proč? Ho nemám, protože mě to vylezalo z těch gatí, rozumíš? Tak jsem si to teďka ten šátek uznal, jsem asi ženatý. Až budeš potom ženatý, tak ten šáteček nebudeš mít, to pak ostrázáš. A je to lepší bez toho šátku, a tobě to ale pasuje velice. A takže tam zaspíváš pěstničku ještě raz. Jsem Bunulečký Pakolíček. Tak se zvědavě, jak to zvládneš. Muzika Pelické Krdečky a Filip Galečka Drobé Hrbky. Aničko? Ne, jsi nervózní. Ta Anička Sládková.
Aničko, odbeží tě palečky. Takže prosím.